Takže zdar, tady Rumbec a Java do dnešního videjka. Dneska tu máme hokej, mistrovství světa, který se hraje konkrétně u nás. Máme podle mě hodně velký šance díky trenéru Radimu Rulíkovi. A nechte se překvapit, jak to všechno dopadne. Lukáš Sedlák a Roman Červenka a utkání zahájeno. Ještě pán gól! Teď je v brankovišti. Branka neplatí. Beckenový blafá gól! Je to tady! Česko vítězí 1-0! Snory jsme hráli i loni a ten zápas připomínal náš program ve studiu. 2-0 a byl to velký test oslabenka a je to jeho možnost a gól, Roman Červenka, dvoustý zápas za národní tým. Pomohl si rukou a potom si tam narval tu nohu, která je potřeba k tomu, aby se... Je působit turnaj také ekonomicky, ale pozor, je tu vyrovnávací střela. Osy z dobrého postavení, puk ve forehandu. Jde a nabízí tuhle šanci a Kotouče v síti, Norsko vede 2-1. 2 na 1, Roman Červenka tam byl za obránce, nahrazoval ho. A je tu další šance a 3-1 pro Norsko. Pok kroky a potom žirávka na pravé strany a Mrázek, který byl povětý. Sedlák a tady je Červenka, gol! Výborně forčekoval Kaše, Sedlák viděl Červenku a ten zamířil neomylně. Ondřej Beránek zase zesiluje, tak a dává gol! Hráč číslo 8, Ondřej Beránek. Čík, jeho střela a Haukelanty má v lapačce, ale Kotouč mu vypadl, je v síti! Krenčíkově střele, která se tam otloukla o minimálně dva hráče, Stránský ten puk nedo... Pokusem Hájek. Jak skóruje! A dokonce na něm skóroval, ale tahle rána, ta je mimořádně důležitá. Hauka Paláta a tohle už vyjde perfektně. Palát tentokrát bez problémů. Bojoval, co to šlo, aby získal vyrovnání a nakonec na konci tohohle zápasu 50. Myslím si, že nepotřebovali ani to ranní rozbruslení k tomu, aby se zase potkali na ledě. Středu. Nakonec je to gól, který dává Kevin Fiala. To středového hráče počítá se, že ale tohle to je rozhodně výborně trefené. Přihrávka na špačka. Matěj Stránský, Petr! Gól! Matěj Stránský vyrovnává! Využívá přesilovku a vyrovnává na 1-1. Krásná střela na přední tyč. Nic nevymýšlel, poslali hned rychle na tu stranu. A dává gol. Jo! Dává, výborně! Prostřel dostála. Ne, nedal. Švýcaři vítězí 2-1. Joachima Blichfelda, který nasbíral 3 body v úvodním zápase proti Rakousku. Blichfeld. A Vejze dostal Kotouč před prázdnou branku. Prošlo, ale Blichfelda opravdu musíme za tuhle. Lutovo na hozeně je vyrovnáno 1-1. 8 sekund před... Po tónu a ty kluci určitě udělali všechno, aby... Na světových šampionátech byly vždy vítězné. Před 7 lety v Paříži. Belík přiťukl do jízdy Jakubu Flekovi a ten otáčí skóre. Belík a jenom přenechání Kotouče na to jen. A trefil krásně pod horní tyč. Lukáše. Na hození Romana Červenky a je to 1 Lukáš Sedlák. Bylo jednoduché zakončení. Tady se podívejte. Golman odjíždí na druhou stranu. Bez hokejku. V jaké pozici on tam je. A Lichou se dívá úplně naopačně. Kolasience na ten puk končí v naší brance. Je to tak, no, od boku. Od boku. Pozoru ve statické pozici, on tam dobrusí. Lasen, rychlá předávka, obrovská šance, kterou využívá. Teď druhé posunutí rozhodilo naši obranu.
Ještě jednou Tomáš Kudrátek a je to gól! Ta jeho... Teď to sledujte. A on jde hledat doleva, ano, vlastně se vyklání. Lapačku. Tam nepočítal s tím, že... Tady je David Tomášek proti Nikolově, je to 5-3! Nádherně vyřešená. Nemohu dělat nic jiného, než jenom poděkovat svému spoluhráči. A po jak... no. A tady se otevírá další šance na přečíslení. David Kempa, je to 6-3! Stahovačku Davida Kempa, jak nechal Lauritsena odjet. Pozor! Tohle byla obrovská šance, kterou měl Froma, nakonec skončí gólem. Zase jsme si nepohlídali záda. Podívejte se, tam From prostě přijede a... Další kotouč a tentokrát Ondřej Palát využil Sony Davida. Po chvíli je pryč. A naprosto regulární gól. Ano, gól platí, je to 7-4. Vedl 42 zákroků v tom utkání, kdy Rakousko se neuvěřitelně vrátilo. Červenka, Kaše, Ondřej Kaše, faulovaný Klemencem. Ondřej Kaše naprosto suverénně. A vůbec na tu kličku nereagoval, zůstal tam a skamenělý na brankovišti a pro Ondru vůbec nebyl. Tomášek a Kubalík a je to 2-0. Rychle. Výborná Tomášková přihrávka. Madlener nestíhal tenský. A tady je nastartovaný Jakub Flek. Jakub Flek se dostává před Madlenera a zvyšuje na 3-0. Na míru takové hození do volného prostoru. Baumgartner vůbec nestihl s Flekem Brušek. David Tomášek, ten puk se zajímavě odrážel. Palát. A je to gól! Cvergra Palátovi ten nabil. Naprosto dokonale. Já ovšem dočkává opravdové nuly. Ještě malá dobu od Michala Kempného na závěr. Kohorta a atmosféra je neuvěřitelná. Teď ale půjdeme pro 3 body. Paček Krejčíka, znovu Roman Červenka. Už je před bouncem. Ještě dodáška, je to gól Lukáš Sedlák. To je 11. branka Lukáše Sedláka a Roman Červenka bude mít asistenci. Potřebují tedy především porazit Rakousko, Norsko, Krejčí. A je to 2-0! Pochvala pro Ondřeje Kašeho. Já bych za tohle dával snad i bod do kanadského budování za tu dobrou venka a nabízí se mu Lukáš Sedlák 2-1. A je to 3-0 Lukáš Sedlák. Jenom protežoval puk přímo do jízy na Romana Červenku. Perfektně načasovaná nahrávka. A já to radši nekomentoval. Kerk a je to 3-1, Kerk nádherně. Bychom se měli asi zaměřit popřípadně na zápase s Kanadou a na zápas potom do finále. Červenka. Na Kašeho a je to 4-1. Ještě řada výzev, ale tohle byla nádherná akce. Trojúhelník v ukvareně od začátku do konce. Velká pohoda národního týmu, vítězství pro Lukáše. Tedy Švéd Tobias Björk a Finn Mikko Kaukokari. France Kanaděnu Jordan Binnington vyhrál vazování proti Kempovi. Power. A je to gól Kanaděnes. Tak to říkám divákům a můžeš mi to potvrdit. Gól mu výborně zaclonil. Nečas chce přihrávku a dostává jí. A tady je šance. Yeah! Nechytatelná střela. Pozor. Pozor teď ale na Mercera a Mercer znovu vrací Kanadě. Krejčík musí dávat pozor na Tavarese, ten ho obral o kotouč. Další šance je to 3-1, Hegel. Kou a betonem Lukáše dostála. Který tam hledal jakoukoliv hokejku, jakýkoliv odraz. Špačková strana, gol! To bylo držadlem hole. Přes tolik bruslí to neprošlo. Nečas. Červenka. Yeah! Hrávky přes osu hřiště. A Červenka. Výborně. Malinko místečka. A znovu odmaz. A Kanaděné startují dopředu. Kazins a obránce Perejko. Kazins před dostálem a dává gól. Škoda, tady vidíme, jak Kazins se chtěl nahrávat. Odrazilo se mu to. Volbu ale měli Američané, zvolili si
bílou a jsou dnes domácí, budou tedy dostřídávat. Čáře, Špaček, červenka, Špaček bude střílet, gól! Národním týmu a Pavel Zacha skoruje, od jeho těla se ten puk odrazil mimo dost. Česko postupuje do semifinále! Prodloužení proti Finsku, začíná semifinále českých a švédských hokejistů a začíná... Teď si ty role prohodili, teď David Pastrňák chtěl znepříjemnit situaci Hedmanovi. Puk bude těsně nad betonem, bližší tyči, perfektně trefené mezi beton a lap. Finálový soupeři, nečasová rána a ještě dodáška, je to jedna, jedna! No, trošku se štěstím samozřejmě, ale tohle to je paráda na horní hranou hokejky, trefil... Asistence pro Martina Nečase a Tomáše Kundráka, pozor, teď se odrážil! Točíci nedobrusili celou tu situaci, je pokud se třemi odrazy, nakonec to prostě hejtíka. No. Ale Martin Nečas, objíždí branku a tohle je gol Davida Kempfa! Fovi a ten trefil zvoje k blížší tyči, Gustafsson už se před... Toto už, Rasmus Dahlin. Se puk odrazil nečekaně a je to gol! Hokejku Lukáše Sedláka, který už neměl problém jenom tak na jeden dotyk posunul ten puk. Gol Eriksson Ek. Ten úspěšně okamžitě rána, je to čtyř. Celou vahou, podívejte se, jak se položí do té rány. Gustafsson vůbec nemá šanci. Dopředu společně s Tomášem Kudrátkem. Dominik Kubalík dostává puk zpátky. Gol! Konec vracel Kubalíkovi. A nabil mu na tuhle střelu. Raymond. Ek mezi kruhy a dostává přihrávku a snižuje na tři. Přihrávka, taková rychlá žabička přes hokejku, s tím se těžko něco dá dělat. Tady od Žejkaše, dopředu jde Lukáš Sedlák proti Jersenovi, Lukáš Sedlák, gól! Vrácení zpátky backhandem, hodně oblíbené zakončení, já jsem to měl taky hrozně rád tohle. Odráží a Lukáš Sedlák jde znovu proti Jersenovi, Lukáš Sedlák, 7-3! Naznačení forehandové střely. Golman zcvakne betony, ale potom, jak jde do backhandového blafáku, tak... A naše finále si teď může náš tým nechat vymalovat. Donese nám zlato. Na úvodním buli Zacha a Hischier. První formace Švýcarů. Hájek, Kundrátek, dává pas... Jeeeee! Gól na tomto mistrovství světa. Přesně tady na tu situaci. Mistři světa! Jo! Mistři světa! Potom Dominik Kubalík. A tyhle dvě rybičky vedly až k té štěstí. 13. zlato! 13. zlato a má ho doma! Takže jsme na konci videjka. Já doufám, že jste byli stejně spokojení jako já, pro ty, co to neviděli. A pro ty, co to viděli, už to věděli pár dnů dopředu, protože to je pár dnů po tom, co se odehrálo finále, kde jsme vyhráli. Jo, protože jsem byl hodně namol. Takže jo, doufám, že se vám dnešní videjko líbilo. Budu rád za každý like, odběr, sdílení a uvidíme se u dalšího videjka. Zatím čau.